Nový šampión organizácie PML vo váhe do 70 kg, Michal Krčmáš. Bolo to teda náročné, samozrejme dva zápasy za jeden večer, to je jedna vec. Ďalšia vec, čo sme sa bavili, ty si povedal, že Henry Kocko to je asi taký najhorší možný super z tých troch potenciálnych. Tak ako skús najskôr zhodnotiť to semifinál, ten semifinálový duel, opäť nepríjemný super, Marko Novák. Tak teď bych to úplně jako přehodnotil, že nechtěl bych jít s Markem Novákem jako první zápas. Ale nechci se moc vymlouvat samozřejmě, ale nějak jsem se nemohl do toho zápasu dostat. Už možná bylo vidět, protože jsem taky svázaný, ale pak naštěstí v tom druhém finálovém zápase jsem se uvolnil a bylo to v pohodě. No. Tak jako čekal jsem víc od toho, že, od toho Henrika, co se týče těch loptů, těch náběhů, ale tak asi byl unavený už, nebo nevím prostě. Lebo jsem prostě já více volnější. Vyšiel si samozrejme do finále aj po tom prvom dueli. Neviem, s kým som sa to teraz bavil aj v zákulisí ešte, že ako by sa im zdalo, že nešiel si úplne na plný plyn v tom semifinále. Za akým nastavením si vstupoval do toho zápasu? Ja som to trošku v hlavě to, že sa nechci zranit. Jo? Takže som samozrejme šiel taký opatrnejší, ale nejak sa mi proste stalo, že som sa tam v půlce zápasu nejak sa zatavil z toho plinče a proste som fyzicky sem odešel. Vrátil som sa do šatny a 20 minút som to rozdechával. Pak jsem to nějakým zázrakem doplnil a nebo doregeneroval jsem a byl jsem vlastně na ten zápas připravený. A dělal jsem se hlavně mentálně, protože jsem si uvědomil, proč to jsem sem chci jít, že teď chci vyhrát ten pás, chci prostě dělat pěkný zápas a porazit. Vyhrál vlastně v té pyramidě. Bavil som sa aj s Milanom Palešom, ktorý teda zápasil s Kocom, ale samozrejme podľa pravidiel K1, hovoril tu o nejakých možných kľúčoch na neho. Aké boli tie tvoje kľúče, s ktorými si išiel na Koca? Tak my jsme vlastně po prvním zápase, když jsem měl mám zraněnou ruku, takže jsem nemohl moc jakoby boxovat, tak jsme říkali, že půjdeme přes nohy a že ho prostě rozkopeme, že vlastně to, co se stalo, jak jsem vlastně kopnul low kickem, nevím, jestli to byl low kick nebo roholeně a vlastně z toho vznikl technický KO, tak to byla vlastně naše taktika, rozkopat mu nohy i na úkor vlastně vlastních nohou, protože to už byl poslední zápas, takže tady už nebylo jakoby co šetřit, že jo. A vyšlo to? Krásny opasok, nový šampión, a vôbec prvý šampión organizácie PML v tejto váhovej kategórii do 70 kg. Už si aj v ringu samozrejme hovoril o tom, čo to pre teba znamená. Je to aj ďalší titul do tvojej bohatej zbierky. Je to i ďalší titul do bohatej zbierky, ale ešte som měl zmínit, že vlastne, co to pro mě znamená, je to, že som sa vlastne mohl předvíst před místníma fanouškama tajského boxu a ukázat trošku, kde ten krčmář, aby jim to trošku připomenul. Samozrejme, prvá titulová obhajoba ešte je veľmi skoro na to, aby sme sa bavili o nejakom konkrétnom dátume. Asi ani konkrétnych superov nejakých vyhliadnutých zatiaľ nemáš. Tiež patríš medzi, môžem povedať, asi starú školu, ktorá príjme výzvu, ktorá príde. Co mi dáte, to vezmu. Michal Krčmáš, nový šampión organizácie PML. Ďakujem, mejte sa, fandite.